společenský status. Čím výše na něm stojíme, tím lepší je obecně kvalita našeho života. Ale hraje naše finanční situace roli i ve stavu nouze? Chtěli jsme to zjistit. Proto jsme si najali Tomáše, herce, a požádali ho, aby skolaboval na jednom z nejfrekventovanějších náměstí v Praze. Výzkumy prokázaly, že v krizové situaci je většina lidí rozpolcená. Cítí potřebu pomoci, ale když vidí, že ostatní zůstávají nečinní, řešení problému se rovněž vyhnou. Téměř 8 minut leží náš herec bez povšimnutí na zemi. Dokonce strážník se váhá přiblížit. Jedná se o takzvané rozptýlení odpovědnosti. Občas ale stačí jen trochu pozměnit kontext celé situace, abychom v přihlížejících vyvolali úplně jiný typ reakce. Vyzkoušeli jsme experiment ještě jednou. Překvapivě, nebo možná ne, lidé mu přiběhli na pomoc za méně než 15 sekund. Bez ohledu na to, kam jdou, se chtějí ujistit, že je v pořádku. Jenom v tom udělat trošku špatně, možná trošku vody.